když se to tak řekne, tak která firma, který výrobce krmiv může říct, že má zde nějakou testační stanici, chová border collie, má tady i další jiné zvířata, čili je to výjimečností tím svým areálem, tou svou ideou, tím prostředím, tím, co se tady děje, těma aktivitama. V chovu se nejvíc soustředíme na to, aby pejskové byly zdraví, aby jsme odchovávali zdraví jedince s jejich přirozenýma vlohama, ale především je to o tom, aby byli kontaktní k lidem, bezproblémový, vhodný na jakýkoliv sport. Je to pes, který potřebuje být hlavně v kontaktu s člověkem. Vlastně ta chovatelská stanice psů byla vybudována z bývalých zemědělských objektů. Na místě, kde dneska se nachází kotce a boudy pro psy, tak tam dřív byly plemení kanci. Co se týče toho zázemí těch psů, tak si myslím, že tam to nemá konkurenci, protože v těchto úmorných vedrech oni tam mají kolem 23 stupňů, čili pro ně úplně ideální podmínky. Máme tady více šampionů, jak i juniorských šampionů, tak i v dospělých třídách, dokonce i grand šampiony. Každá je specifická svým chováním, na každou se musí trošku jinak, je to stejně jako s lidma. Ne každý se učí přesně nalinkovaně, musí se na některý jinak, některý mají rádi pamlsky, některý mají rádi hračky. Je pro ně důležitý to fyzické vyběhání nebo běhání se smečkou, ale pak ta individuální práce s člověkem je pro ně podle mého top. Jsou bezproblémový, kontaktní. Vlastně to, co se vymyslí od stolu, můžeme v praxi na těch našich borderkách, můžeme si to vyzkoušet a zároveň je tím nějakým způsobem neomezovat, prostě vývoj formou hry bych to nazval. Tak kdo jiný by mohl určit lépe, jaké granule zvolit, než pes? Výsledky testace dokážeme zhodnotit podle množství krmení, které pes sežere, a to, čeho si vybere víc, tak samozřejmě je to krmení, které by mělo být naším trendem a kterým směrem bychom se chtěli dát. Výsledek testu je vlastně výsledek preference chutnosti, kterou ten pes má. Teď zrovna tady mám juniorskou vítězku světa, která tento titul získala v červnu tento rok v Miláně. Než si lidi ořídějí pejska, měli by si rozmyslet jejich styl života především a to, co od toho pejska očekávají.